mám pan... Dobře, Jardo, dobře! Dobře, Jardo!
Ještě možná ne, pojď tam. Já,
Bude, Miro, pojď. Bude, to je ono. Zadajte spolu. Ne,
normální! To si děláš prdeli, když na to nestačí, tak se sléč, ty vole! Tyhle fauly, ty vole! Já tu vůbec nechci jít, vole! Teď mi to taky nejít přijímat! A kde nejste opařeny ani, když tam máte nasmluvané? Co mám nasmluvané? A to ještě, si myslím, že jsem dneska přijeli, bo se dáme jeden do dostanec. Tady do dostanec. Tadyhle tomu je 50. Mydliš, vole? Lejna, Víro! Vínku Zára! Jedí, Fado, jedí! Hey!
Vole, hoď tím. Offside, celou dobu stojí. Ty balony chodit ještě. Nikdo nestraš. Dobře. Jdi tam. Ne. Sám, nevyřeš to sám. Jo, ty jsi. Ale ty ještě tam. Neboj. No předu hrajem! Byl ale faul předtím. Pojďte dlouhý to jde. Hrajem. Co je? Hej! Co je? Hej!